První, co vás po usednutí zaujme, tak jsou přední sedadla, která stabilizují tělo. Jsou totiž vybavena podpěrou s rohožovitou strukturou, která nahrazuje pružiny použité u předchozí generace. To zabraňuje únavě na dlouhých cestách a navíc také zvyšuje pohodlí, a to při každodenním použití. Hlavním heslem interiéru je jednoznačně vzdušnost, prostornost, dostatek světla a taky perfektní zpracování. Jsou tu moderní tkaniny, texturované materiály, které jsou velmi příjemné na dotek, no a hlavně působí prémiově. Pro větší pohodlí při řízení jsou ovládací prvky interiéru umístěny optimálně, vlastně co nejblíže zornému poli řidiče. Jsou uspořádány velmi přehledně a hlavně vrací se k bezpečnému a intuitivnímu ovládání audiosystému a ventilace, a to pomocí fyzických tlačítek, a to je jedině dobře.